Ostřílení Inside Games. Čele s Falconem, který už kontroluje nepřátelskou sestavu. Tentokrát v obraně. No a... Správně jak píšete v chatu, tak takový hráč, který je asi nejznámější z duelu momentálně útočících, tak je Kwan. A toho jste měli možnost vidět hájit barvy Majestic Lions několikrát a podívejte se na to tam hned. Zajímavý pick od Konfio a Inside Games velmi zkušeně si poradili s tím, s touhletou cheesy taktikou Bastiona a absolutně nedali spolu nebo protihráčům žádnou šanci ve vyjetí payloadu. Ohoho, Fixerino chudák se svou Ana upadl na dobře mířený Falconův Helix Shot a my vidíme už repiky. Konfi tedy nezůstane věrný Bastionovi, jak to vypadalo, ale pozor, nakonec Widowmaker také nebude zřejmě to, co zůstane v jeho rukou. Ale sestava, kterou vidíme u Inside Games, to je stará známá klasika, je to triple tank, je tam Falcon, který hraje opět, ukončuje Fixerina Helixshotem, to je škoda, že se tady Fixerino takhle dostává do těchto nepříjemných pozic a Tomcast tady dokonal to, co jeho tým načal, ještě krásný hůl a opět ukončení Elementalia z Zary, Offlord chudák, padá mu štít, padá i jeho životy a vypadá to, že payload se nám zasekl hned u prvního chokepointu, ze kterého ne a ne se posunout. Velmi dobře zde Inside Games brání a nedávají protihráčům jakoukoliv naději, jakoukoliv šanci a klasicky Helix Jump, který tedy Falcon umí využívat velmi dobře. No ale my nepředbíhneme, Konfi tentokrát repikuje na Tracer, takže vidíme dvakrát flankera ze strany Endgaming, ale pozor! Velmi dobře se tady Konfi vyhnul Tomcastově hůku, nicméně to nevěstí vůbec nic dobrého. Falcon má připravenou ultimátku, kterou spaluje nepřítele. Kwan tam sice dal jeden kill, ale v zápětí zemřel na Nexose. Což je mimochodem také zajímavé, že celkové pozice, které nám tady hráči ukazují, tak nejsou úplně typické. Většinou tady pozorujeme Arinia jakožto jednoho z tanků, ale tentokrát Anexos bývá klasická Ana. Tentokrát se však hráči rozhodli, že možná své trumfy v rukávu ještě skryjí. A Konfi, sotva co tiknul tu Tracer, tak už má připravenou plus bombu, teď trošičku smolná ultimátka od Offlorda, ale stihnul ještě nabrat Tomcase, ten je mrtev, zároveň tedy je otevřena brána k pušování payloadu, Leshran ve velkých problémech, sice stále ještě drží štít a je healovan Ariniem, ale dostával tam obrovskou damage od Tracer, nicméně i to je zažehnáno a posouváme se tedy do další fáze, poslední minuta do konce. Payload se moc daleko neposunul a IG dokazují, že jsou naprosto neohroženým celkem v tomto duelu. Nexus už má připravenou gravitaci, stejně tak tři další jeho spoluhráči a Falcon už má hned další tactical visor. Za malý okamžik Kwan umírá, velká škoda pro útočící, Matrix je také v problémech. Falcon si velmi dobře dávkami počíhal na Lucia a je tak je tady konec všech ostatních tanků z útočících, posledních 20 sekund do konce, poslední šance něco zvrátit z týmu Endgaming, payload je opravdu hodně blízko samotné bázy, takže se to vůbec tady Endgamingům nepodařilo ten Road 66 nějak proměnit a já jsem zvědavý, jestli tady ještě něco hráči ukáží, minimálně třeba Konfi, ne, Konfi bohužel zemřel, ještě je tady Kwan, který je ale stunut krásnou Leshranovou ultimátkou a hráči se nám ani nedostali k pointu, aby spustili overtime a to je obrovská škoda. No a my máme opět skóre 0-0. No a možná trošičku odvážné rozestavení na druhé straně, ne, nakonec jsou to repiky, takže Nexus i Leshran budou hrát tanky a Falcon tentokrát na Genjim. Jeden z nejlepších hráčů světa, no minimálně Evropy rozhodně, hned dostává od Fixerina Huga,
je trestán za svoji drzost a opovážlivost přiblížit se k tomuhle skvělému Roadhogovi. Takže hráči IG byli trošičku uklidněni v tom svém nekompromisním útoku, ale hrají na dvě damage, takže přestože je Falcon mrtev, tak je tady stále Tomka za jeho Soldier, který může rozdávat nějaké ty dobře mířené hlavy a minimálně, nebo třeba minimálně scházovat off lordu v štít, a ten je teď v problémech, nemá bariéru, sice se mu podařilo ještě krásný další Fixerinu v hook, a teď si to možná vyříkají se Zenyatou, ne, nakonec se raději schovává pryč a materiále velmi dobrou pozici, velmi pěkná šipka od Arinia. Takže i Arinio dokazuje, že tu Anu zvládá velmi dobře, a pozor, ještě stále není všem dům konec, máme tady Fixerina, který se dostal zpátky na nohy, teď sice trošičku smolně misuje hook, ale Leshran v problémech, umírá na elementa, Tomkas versus Fixerino, nakonec se Tomkas pomstil za to, co se mu stalo v předchozí hru, a využívá Hegnandu k tomu, aby pospamoval nepřátele, teď má dokonce i Tacticalizer, a já se obávám, že je rozhodnuto. Tento Tacticalizer, Tomkasův double kill, Falcon připisuje třetí kill a všichni hráči jsou tak daleko, že je rozhodnuto na mapě Road 66. Celkovým skóre 1-0 pro Inside Games. No a v této hře se toho vůbec moc nestalo, takže jsem zvědav, kdo uzme tu play of the match. Doslova si troufám tvrdit, že to hra byla divácky poněkud nudná. A je to Nexus. A bude to pravděpodobně nějaká z jeho kvalitních Graviton Surge? Ne. Tak pouze obrovská damage, kterou dokázal skvělým trackingem proměnit hned ve 3 killy. Jak jste samozřejmě určitě pochopili, tak v obraně jako první uvidíme Endgaming, a tím pádem se budou muset Inside Games jo snažit, ale ne. Nakonec je to tady Falcon, který repikuje z toho Hanza na faru a automaticky toho využívá jeho klasické agresivní postavení. Teď ale dostal od Konfiho najevo, že by si neměl takhle vyskakovat, nicméně i přesto je to Leshran, kdo otevírá killem na DPSko, a to může ještě Endgaming hodně mrzet. To jsou přesně mířené střely. Fixerino tam sice opět své spoluhráče snaží držet a nějakými těmi dobrými hooky, bohužel, ale to jsou nekompromisní IG, kteří zbavují hráče Endgamingu prvního pointu. A Falcon se odvážně šine kupředu, začíná flankovat a nepříjemně otravovat nepřátelé. Doslova kvůli Falcona, pozor, teď je element v problémech, tam velmi pěkně naskočil, ale je to opět Fixerino, který strestal Falconovu drzost. Nicméně, Inside Games už mají téměř 4 nebo 5 ultimátek. Arinio s tím nanoboostem už září. A jenom tedy můžeme očekávat, komu ten nanoboost nahodí. A asi doufám tvrdit, že to bude buď klasický nanoboost na Reinhardta, anebo možná nějaký ten nanoboost na Anu, teda na Faru. Je tady Hainun z jedné strany, nakonec jsou to dva killy pro Kvana, ale je tady ještě třetí kill pro Kvana. Třetí kill pro Kvana, ale pozor, bohužel Endgaming budou muset pustit ten druhý bod, je to tak. No a 6 minut, to je obrovský ještě čas. Strašně moc času, co zde mají Inside Games k dispozici na push poslední části Kings Row. Jakoby zde prostě nebyli Endgaming schopni kontestovat ani jednu vteřinu. Nedošlo zde téměř k žádnému wipeu nepřítele. A to samozřejmě může stát Endgaming, nejenom že to může stát hru, ale může to stát tu hru hodně nepříjemně, protože ten čas je tady stěžejní. Teď elementová pozice velmi dobrá, Arinio tam si se schovává a navíc ještě zapnul obtynu Vohtulka.
Tomka si přitahuje Fixerina a Vokulka tam velmi pěkně transcendencí zlikvidoval jakoukoliv naději z toho Tactical Visoru, no a my máme rozhodnuto 5 minut 12, 3 body na straně IG a Endgaming se budou muset opět ukázat nějaký trumf z rukávu, nějakou outstanding play, aby ještě dokázali srovnat na Kings Row. Taky ve skutečnosti. Pojďme se ale vrátit do hry, kde Offlord pikuje trošičku možná nečekaně. Winstona, vidíme tam stejně tak jako předtím, tak tentokrát Widowmaker z pozice Elementa misuje tam velmi dobrou příležitost. Tomkaz je hned trestá, nedáš, dostaneš. A Tomkaz je toho důkazem. Momentálně tedy Endgaming opět v jedno početní nevýhodě a Element tady měl další příležitosti, bohužel nevyužívá toho tak, jak bychom si představovali a Falcon jej opět trestá. Vyskakuje si ještě navíc na příchozího Matrixe a jsou to Inside Games, kteří přejímají kontrolu nad touto hrou i v obraně. A chudák Kvan jako jediný přeživší musí stahovat dozadu a počkat na své spoluhráče. A je zajímavé, že se tady hráči rozhodli pro tuhletu divovací taktiku a ten setup, protože si nejsem úplně jistý, jestli jsou tyhle ty postavy právě to, co jsou hráči týmu Endgaming schopni nějak kvalitně zahrát. Ale nebudeme podceňovat, Tomkyho na Genji jsme ještě neviděli. Minimálně má zlaté shurikeny a to přece nemůže znamenat, že je špatný. Ale Falcon Helixem zabíjí Elementa alias Widowmakera, to by se nemělo stávat. Pozor! Konfi už má připravený Dragon Blade. Tady tak z druhé strany vidíme, že máme Nano Boost a Tactical Visor. Tak se necháme překvapit, jak to bude využito. Klasické obrané rozestavění a tentokrát na to jdou trošičku chytřejí a pozor, my tady máme ten Dragon Blade, který ale bohužel nebyl proměněn, protože v zápětí je tady přesně ta zmiňovaná kombinace ultimátek s Anou a Soldierem, no a to nemůže znamenat nic jiného, než opět a zase team kill ve prospěch týmu Inside Games. Tím pádem a pojďte se na Falcona, ten hodně odvážně vytahuje dopředu, za to může být strestán Konfim, ale dostává zavčasu od Nexose bariéru, takže se jen stahuje dozadu opět za štít Lešrana a může sypat solidní damage do nepřátelského štítu, který teda mimochodem už je nasazen, čili Offlord repikl z toho Winstona na Reinhardt a my zde máme nějakou tu vřavu. Falcon si hlídá faru, ta bohužel nemůže nic udělat, protože dostává jednu hlavu za druhou a navíc ještě od Falcona dostává i kill a tím pádem se posouváme na poslední minutu mapy Kings Row. O tom, jestli bude poslední, však rozhodne pouze tým Endgaming. No, vzhledem k tomu, že nevidíme žádné radikální repliky, Element s tou farou taky zřejmě nezvolil úplně moudře, ale je nutno vyzvihnout, že proti Falconovi se fara hraje velmi těžko, takže zde nezbývá, než doufat, že se zde podaří nějaký ten open kill a nejsem si úplně jistý, tam Lešran zajel hodně daleko. Škoda té transcendence a pozor, to je přesně to, co jsem očekával, je tady triple kill momentálně pro Endgaming a to je něco, čeho musí Endgaming využít, pokud zde Falcon zemře, Falcon umírá, tím pádem to vypadá, dámy a pánové, že možná bude i převzat ten první point, navíc má Konfi ještě připravenou Dragon Bladeu. První point je už na dvou třetinách a poslední třetina začíná být zabrána, dámy a pánové, přesně to, co jsem předpokládal. Inside Games podcenili soupeře a Endgaming velmi zkušeně přebírají první háčkový point a využívají toho ve svůj prospěch, mají tedy k dispozici ještě 2 minuty 30 a budou muset vynaložit veškeré síly k tomu, aby posunuli ten payload co nejdál, protože 2 minuty jsou opravdu málo k tomu, aby payload došel až do třetího bodu, bez toho aniž by tedy, nebo tím ještě, aby se zastavil.
Ten payload opravdu zde musí téměř bez zastavení a Falcon Helixem zabíjí Elementa. Zase trošičku škoda, ale Konfi ukazuje, že chce jenom to s tím Genji myslí docela vážně, zabíjí Leštrana, ale velmi pěkná pozička od Falcona, nejenom, že si tam nabil ultimátku, ale rozdal hodně důležité killy a tím pádem je zde opět k dispozici kombinace Arinia s Falconem, respektive Nanobulls na Tactical Visor. Na druhé straně máme sice také ultimátky na Genjim nebo na Faře, která může být zkombinována a pozor, tady Falcon jenom čekal a slyšel, že se tam nachází element, ten chudák opět padá a hráči se sice dostávají k payloadu a mohou jej posouvat, nicméně je tam stále Falcon, který teď navíc, že zapíná Tactical Visor, vůbec si nevšímá Genjiho a skáče do celé té vřavy nepřátel, ale byl okamžitě strestán, stejně tak však, ale jsou strestáni jeho spoluhráči, ne, jeho spoluhráči naopak, trestají Team End Gaming, mstí své hlavní DPS. No a poslední minuta zde opravdu už bude hodně vyzvánět pro Endgaming. Stále jsou zde tři ultimátky. Kvanova Graviton Surge sice byla použita, ale pozor! Nanoboost a Dragon Blade využít na maximum. Falcon padá, to je přesně to, co tady Endgaming potřebují. Arinio padá rovněž na krásného Konfiho. Krásné Konfiho využití ultimátky, ještě si tady Konfi posvítil na Leštrana, stejně tak jej zabíjí. Element, ultimátka a double kill pro toto hráče. Ještě je zde stále Fada, Zarya, která umírá na Kvana, tím pádem je volná cesta kupředu. Tomcas, jediný přežičí v týmu IG, bude muset stahovat dozadu a počkat na svůj tým. IG tohleto podcenili už dvojnásobně a point se nám začíná posouvat k druhému checkpointu. Element! Další krásný pík. Ten je velmi cenný. Hráči Inside Game jsou totiž opět v početní nevýhodě a dámy a pánové, my zde možná uvidíme ještě nějaké to drama těsně před pointem. Tady budou muset Endgaming opravdu zabrat, aby ještě něco zvrátili. Element si je toho moc dobře vědom, takže sype tu damage, co se dá. Velmi dobrá ultimátka od Offlorda. Tohle to může být využito, ještě tady je Dragonblade a Konfi nebyl uspán, takže si to může vyříkat s Ariniem velmi zkušeně. Tomcas, ale zabrzdil zavčasu, nicméně jsou to 4 kily pro Endgaming a oni završují i druhý bod. Dámy a pánové, ještě není všem dům konec. Minuta 20 do konce a 2 body. To je to, co Endgaming už nikdo neupře. Musím se přiznat, že i já jsem tak trochu podcenil výkon Endgaminga. Už jsem pokládal tuto hru za rozhodnutou, nicméně hráči dokázali, že opravdu dokáží zahrát pěkně. No a přestože teď Offlord umírá, tak je to minimálně ještě jeden teamfight, který jsou schopni modří dát dohromady. Krásná šipka od Fixerina! Bohužel byl ale Roadhog probuzen a tím pádem se tady hráči budou muset situovat, regroupovat do dalšího teamfightu. Kvan má připravenou Graviton Surge, může ji kombinovat s Elementem, takže jsem zvědav, jak se jim to podaří. Element velmi sneaky pozice a dostává se do toho, teď to bude hodně snižující. Element double kill, Kvan k tomu připsal další kill a tohle to bude, dámy a pánové, možná rozhodující situace, pak když se tady ještě podaří připsat hráčům nějaký ten celý kill. Vochtulka krásně kontestuje, ale umírá. Tomcas velmi málo životy, Element jej rovněž zabíjí, ne. Pozor, Element na málo život, tak je tam stále ještě Falcon, který úřaduje. Tomcas s Falconem jsou hráči tohoto večera, kteří zhatili veškeré naděje mravenců a rozhodli i o jasném výsledku ve prospěch IG na mapě Kings Row. Já se mluvám, jestli jste ohluchli, já jsem totiž málem ohluchl taky sám ze sebe, tohle opravdu bylo i na mě moc, nečekal jsem od týmu Endgaming takto strhující závěr a zejména pokud se jedná o Inside Games, my jsme nemohli očekávat téměř nic jiného než Play of Damage od Falcona a to je ta konečná situace. Duo Tomcas Falcon rozhodlo o tom, že ani dobře zesynchronizovaný útok týmu Endgaming nebude tím, kterým by srovnal skóre na Kings Row.